Jsem opravdu moc ráda, že tady dnes ve studiu máme dobrého anděla Petra Sýkoru. Dobrý den. Dobrý den. Je to tak, že vy máte vlastně letos už zanedlouho, v listopadu, velké výročí, deset let dobrého anděla. No, trošku, trošku to letí. No? Trošku to letí. jakých těch deset let bylo? Bilancujete trošku? Uh, jen když se někdo zeptá. <laughs> tak já se Jen ptám. když se někdo zeptá. Ale pravda je, že když se ohlídnu zpátky, Někam k roku 2011, tak už mi to přijde dávno, už je to tak hmm. trošku jako zamlžený v hlubinách času. Takže pár let to je. Je něco, co se během těch let opravdu povedlo, co si říkáte, že bylo dobré, a něco, čeho je vám dodnes třeba líto, že jste nedotáhli, neudělali? A povedlo se toho spousta. Hmm. A povedlo se pomoct. Uh, spoustě rodin, kde je někdo hodně nemocný. Hmm. Uh, povedlo se to, že se zapojila spousta lidí. Asi určitě víc, než jsme čekali. Uh, a povedlo se taky to, že tam máme stabilní holčičí, dívčí, dámský tým, hmm. uh, který dobře funguje. A uh, někteří, nebo některé z nich jsou tam vlastně od začátku. Takže to se, to se, to se povedlo. A pravda je, že a je to trochu s podivem, že se za těch deset let nic vážnějšího vlastně nepřihodilo. Protože asi to znáte, když člověk spouští nějaký projekt nebo by podnikal, nebo se pouští do nějakého projektu, tak se většinou jako vyskytnou nějaké komplikace. Ale já myslím, že nám pomohlo jednak to, že už jsme začínali s něčím, co vyzkoušeli napřed Slováci, takže měli pětiletou zkušenost před námi a prošlapali některé cestičky, kterými už jsme nemuseli se po nich pouštět, protože uh, nebyly úplně optimální třeba. Takže to si myslím, že hodně pomohlo. A taky to, že my děláme uh, vlastně poměrně jednoduchou věc. Uh -huh. uh, asi si ještě o tom budeme povídat. A, a řekl bych, že jsme odolali pokušení Kromě té finanční pomoci, kterou poskytují dobří andělé, ještě dělat třeba něco dalšího a dalšího a dalšího. Takže možná, že je to taky proto, že jsme celou tu věc příliš neskomplikovali. Mm -hmm, mm -hmm. Deset let to je ohromně dlouhá doba. Změnil se dobrý anděl v něčem, nebo jste v tom dobrém slova smyslu pořád stejní? Určitě se změnil. Změnil se vlastně skoro, skoro ve všem. Uh, myslím si, že na začátku jsme měli takový jednodušší pohled na věc. Mm -hmm. Řekli jsme si, že ještě někdo nemocný, zejména onkologicky nemocný, takže zkrátka uh, po té, co dostaneme lékařskou zprávu potvrzenou, tak tak mu dobří andělé pomůžou. Mm -hmm. Myslím si, že dneska máme mnohem jemnější a hlubší pochopení těch všech uh, typů onemocnění, trablů, které jsou s, s nimi spojeny, Uh, tak, je, tak mimochodem, i léčba se změnila za ty roky. Uh, uh, ekonomika se změnila. Uh, před deseti lety, uh, třeba i z hlediska toho, co stojí uh, od bydlení počínaje, po další věci konče, tak dneska, dneska je vlastně dráž, uh, protože za tu dobu byla nějaká inflace. Takže změnila se spousta věcí. Uh, to, co si myslím, že nám. Uh, zůstalo takový ten přístup k věci, který je řekl bych věcný, docela i veselý, pokorný a soustředěný. To si myslím, že tam zůstalo od začátku. Mm -hmm. Asi protože právě velká část toho nebo respektive dvě dámy, které úplně začínaly, tam stále jsou, Klára s Martinou a i ostatní děvčata jsou tam dlouho. Takže takže ta kultura je relativně stabilní. Je těžké se vybrat do toho týmu, lidi kteří by cítili stejně jako vy, kteří už tam jste. Nebo máte z čeho vybírat? Uh, myslím si, že je to překvapivě lehké. Hmm. Uh, je to překvapivě lehké, jednak protože uh, máme z čeho vybírat. A hmm. uh, hlásí se obvykle na každou pozici spousta lidí. Uh, a také uh, ten tím, že má celkem jasné, jasné hodnoty, jasnou kulturu, tak ty lidé velmi rychle poznají, kdo, kdo zapadne a kdo by třeba mm. tak úplně nezapadl. A navíc máme ještě to štěstí, že dobro Anděla to už taky letí, pátým rokem vede Šárka Procházková, která je ve vedení lidí i na výběr lidí hodně dobrá. <laughs> a, takže poslední roky já se toho ani neúčastním, protože vím, že ona s ostatními vybere opravdu dobře. Takže uh, ku podivu, jak se někdy říká, ne nejsou lidi, nebo je těžké vybírat lidi, tak uh, my jsme s tím vlastně nikdy starosti neměli. Mluvili jsme tady o tom, jak se během deseti let fungování proměnil dobrý anděl. Uh -huh. Jak jste se proměnil vy? Díky dobrému andělu. Uh, tak pár vrásek určitě. <laughs> Děti vyrostly. Hmm. Když jsme když jsme začínali, tak si pamatuju, že jsem váhal třeba i nad tím, že doma jsou dva malí kluci, a když člověk bude ponořený v těch příbězích a nemocech každý den zrovna v tom věku, tak jak, jak si to bude nosit domů a tak. Takže to taky. Proměnilo se mimochodem i moje výrazně, velmi výrazně moje zapojení do Dobrýho anděla, protože ono sice slavíme deset let, ale taková věc se připravovala skoro rok předtím, <laughs> takže zadisknout vlastně té práce na tom, to je skoro jedenáct, ale ty první roky uh, jsem se Dobrýmu Andělovi věnoval od rána do večera, tak jako když podnikatel uh, zakládá novou firmu, mm -hmm. tak to většinou dělá od rána do večera. Uh, a poté se ta věc více a víc usadila a v poslední roky uh, de facto to víceméně jako, z, neřekl bych z dálky, ale spíš ze strany pozoruju, Každý den trochu, každý den s tím mám co dočinění, ale není potřeba, abych se podílal na tom každodenním provozu. Takže mám čas, třeba spolu s Honzou Černým, přemýšlet trochu dopředu a dívat se kolem sebe a, a nechat to dělat šárku a děvčata. Takže to je jako další, bych řekl, velká změna. Pokud vím, tak původně si vlastně chtěli financovat a vést Dobrého Anděla nějakých pět let. Uh -huh. Nakonec je to deset. Uh -huh. Umíte si představit dalších deset, dvacet, třicet let? Na uh -huh. stejném místě. Umíme si představit určitě dalších deset. Dvacet a třicet uh -huh. asi taky, ale tak daleko se nekoukáme. Ale v zásadě. Si myslíme, že když už, když už je ta věc vytvořená, řekněme, z velké části postavená, a to i díky tomu, že se zapoje dobří andělé, lidé to znají, pomohla nám s tím spousta lidí a firem, tak už by stálo za to, aby nám to tady všem nějakou dobu vydrželo a sloužilo. Takže a si myslím, že by byla, a samozřejmě tak ani nepřemýšlíme, škoda s tím končit nebo to zavírat. A já osobně nemám potřebu. Se vrhat na něco jiného nebo dalšího. Petr Sýkora, spoluzakladatel Dobrého anděla, vyrostl v Praze. Z jaké rodiny pocházíte? Dají už se tam někde vypátrat ty buňky a ty filantropické geny? A, tak, maminka byla lékařka, veterinářka, mm. táta je inženýr, hudní inženýr. A dětství jsme strávili na Starém městě, mm. A já si myslím, že spíš než filantropické geny jsou to podnikatelské geny. <laughs> a, a, a to byl dědeček, byl podnikatel. Mm -hmm. A, a nakonec, nakonec mu to komunisté sebrali. A pamatuju se jenom, že z vyprávění, teda, že kopal tunel pod letnou. A, a když kouřil, což teda kouřil to velmi zřídka, mm -hmm. velmi zřídka a málo, tak vykouřil půlku cigarety, tu půlku si schoval aby ji dokouřil uh, mm -hmm. třeba večer nebo druhý den ráno. Uh, takže to byl, a, byl, a přitom to byl úspěšný, uh, úspěšný uh, chlap. Uh, takže spíš podnikatelské geny a de facto uh, my, i my s Honzou Černým se uh, vlastně na Dobrého Anděla částečně díváme jako na podnikatelský projekt. Nikoli z toho důvodu, že by měl něco vydělávat a z toho důvodu, že uh, konec konců i, i firma i takováhle nadace má nějak, nějaké klienty, nějaké zákazníky, nějaký tým, nějak komunikuje, má účetnictví, IT. A, a veškeré ty činnosti, ty aspekty jsou velmi podobné a, běžné šikovné firmě. O vašem dětství se mi přiznám, se podařilo vypátrat jen pár takových drobnůstek, takových střípků, které ale se dají se skládat do nějaké hmm. mozaiky třeba. Jsem našla informaci o tom, že jste kdysi od tatínka dostal autičko na dálkové ovládání a to když je. se rozvilo, tak jste ho pořád opravoval a opravoval. Dodnes prý máte doma světilka na vánoční stromeček. Prastaré, které stále opravujete, aby svítily. Vy asi... Mm, nevyhazujete jen tak něco? Uh, to ne. Spíš teda je pro upřesnění dobré říct, že protože obě ty věci jsou, uh, mají, běhají na elektriku, tak s tím opraváním někdo většinou pomoh. Uh, zejména mimochodem ty ty lucerníčky uh, jsou komplikované, protože jsou zapojený sériově, takže vždycky, když je dáme na stromeček, tak uh, tak není jasné, jestli budou svítit uh, nebo jestli budou jenom publikávat. Uh, takže a to je spíš pár takových věcí. Na druhou stranu máme doma takovou orientační zásadu, že když něco domů přijde, tak se snažíme, aby zase něco šlo, šlo ven a někam dál. Takže uh, autíčko jsem měl dlouho, myslím, že už má někdo jiný, teď nevím kdo, lucerničky ještě máme. <laughs> uh, ale na druhou stranu uh, ty věci doma moc uh, neschováváme. Spíš si myslíme, že by se měly používat. Uh -huh. Takže většinou. Uh, přijdem na to, uh, komu by se mohli hodit. Dočkal se váš dědeček toho, když jste v nějakých 19 letech? Neročkal. Neročkal, uh, nedočkal, no. Myslel jste na něj, když jste zakládal firmu Papíry už tehdy? Uh, v tu chvilku, uh, asi možná ani ne, taky už je to dávno, je to hmm. rok 93. A, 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 mám pocit, že spíš jsme s Honzou na začátku, nám bylo 18 let, měli takový jako lehkovážně podnikatelské myšlenky. Jo. A, ale o té doby, nebo když na to téma přijde, tak si samozřejmě vzpomenu. A, hmm. a, tak. Jak to vlastně tehdy bylo? Dva 19-20 letí kluci, studenti ekonomie, seděli a řekli si: Tak a začneme podnikat a co budeme dělat? Budeme vozit kancelářské potřeby? S tím nápadem přišel Honza, hmm. Honza a, a ta úvaha byla taková jednoduchá, a sice, že tenkrát v bankách se používalo spousta papíru. Hmm. Tak jsme si mysleli, že když uh, to některých uh, zavoláme, že objednají nákladák nebo kamion papíru a že my na tom něco si přivyděláme při škole. On zadělá práva, já jsem dělal vysokou ekonomickou. A tak jsme vlastně začali, akorát na začátku, hned při první objednávce, s nímž no, tam mimochodem zádrhali, byly při podnikání, teda větší než s dobrým Andělem. Uh, a hned při první objednávce byl zádrhel ten, že jsme měli. Uh, ale neměli jsme, neměli jsme to zboží a my jsme se zkrátka strašně styděli za to, že ho nemáme, tak jsme ho usilovně scháně, jsme ho sehnali a koupili a prodali. A tím jsme vlastně tak trochu mimo děk začali opravdu podnikat. A pak nás to začalo bavit. Myslím si, že jsme pochopili intuitivně i nějakým čtením, co je vlastně pro zákazníky důležité. A snažili jsme se to dělat dobře. Ale co jsem si vzpomněl, když jsme mluvili o těch věcech, já jsem říkal, že je moc neschraňujeme, mm -hmm. tak co se týče lidí, tak je to asi jinak. A, protože a, s Honzou se známe asi nejspíš od mých 15-16 let. Honza je ona celý dva roky starší. A mě je 47, takže vlastně my se známe 31 let, a z toho de facto zhruba nějakých 28, řekněme, spolu vlastně podnikáme. A napřed jsme podnikali v kancelářských potřebách, a teď. Ponikáme s, s pomáháním s dobrým andělem. A, a podobně i a, a dvě dámy v dobrém andělovi, de facto po škole, na růst velmi odlišných pozicích, začaly pracovat u nás ve firmě v 18 12 letech a celou svoji kariéru strávili a, v té naší, naší firmě, kterou ani nevím, jestli můžu jmenovat, taky radši nemenu. A pak uh, jedna z nich, Martina, vlastně dobrého anděla zakládala před těmi deseti lety, a Šárka se připojila o pět let později. Uh, což. Uh, myslím, že není úplně typický a běžný, a nějak se to tak stalo. Nemyslím si, že to je úplně záměrně promyšlené, že bych si řekl, tak s každým, s kým se setkám, budu do konce života pracovat. Ale uh, je to je to příjemný, protože. Uh, Myslím si, že uh, jsem schopný vidět v lidech ty jejich kvality a schopnosti uh, a dát jim prostor a důvěru. A, a důvěru by jim nedal jenom samozřejmě jenom blázen po takový, po takový době. Jo. Takže uh, moc věcí z dětství doma nemám, nebo z mládí. My jsme asi těžko hledali, ale uh, přátelé lidi, se kterými uh, pracujeme, tak uh, ty... Uh, z mládí uh, jsou ještě stále s náma. No? Říká Petr Sikora, spoluzakladatel dobrého anděla mm. Petr Sikora, který je dnes se mnou ve studiu někde říkal, že podnikání a dobročinnost jsou si v Lečččem hodně podobné. Je něco, co člověk musí mít, aby uspěl v jednom nebo v tom druhém odvětví? Uh, určitě ano, určitě ano. Myslím si, že. Člověk by měl mít rozmyšleno, co chce dosáhnout. Mm. Uh, myslím si, že by uh, měl mít následně rozmyšleno, jak, jak to chce udělat. <laughs> a pokud uh, ví, jak to chce udělat, tak se na tu věc soustředit a nějak, nějakou dobu se jí věnovat. To je možná další rys, možná taky ne úplně obvykle, že já jsem vlastně v životě dělal jenom dvě věci, mm. uh, že pominu školu. A napřed, napřed jsme podnikali a teď 10 roků se věnujeme dobrému andělovi a, a změnilo to proto, že znám řadu podnikatelů i lidí, kteří jsou schopni těch věcí vyzkoušet řadu, třeba i v řadě z nich uspět, nebo dokonce dělat víc věcí úspěšně najednou, a, zejména u, u podnikatelů se to občas objevuje, to jsou takzvané ty serial entrepreneurs. Hmm. a my jsme to tak nikdy nedělali a, a snažili jsme se opravdu plně soustředit na to, co už jsme měli otevřený. A potom a, to platilo, jak u podnikání, tak tady u Dobrého Anděla. A, snažíme se mít dobře rozmyšlený, co už dělat nechceme. Mimochodem já jsem dělal, jezdil jsem na Harvard a, vždycky jednou za rok v lednu, takový kurz týdenní. A mimo jiný jsme tam samozřejmě měli a, předmět, který se jmenuje strategy, strategie, a to se dá studovat velmi sofistikovaně, ale jedna z těch esenciálních nebo jedna z těch základních principů je ten, že strategii máte, pokud víte, co dělat nechcete. Mm -hmm. A v tom jsme byli poměrně pevní v obou těch dvou případech. Takže je to jako, když v Japonsku mají ten obřad přípravy čaje, což dá se říct, je relativně... Jednoduchá činnost, nebo je to jedna činnost, ale oni to dělají důkladně. Mm -hmm. Takže podobně my v Dobrém a děláme de facto jednu věc a snažíme si ji dělat uh, velmi důkladně a ještě k tomu možná kultivovaně a s radostí a už už to moc nekomplikovat. Jste to je srozumitelný, to, co mm -hmm. říkám? My jsme tady před chvílí <coughs> pátrali společně po těch filantropických bůnikách, mm -hmm. ale já si myslím, že. K filantropii, k té chuti pomáhat se musí člověk hlavně prožít nějakým mm -hmm. způsobem. K vám ta chuť přišla někdy kolem 30. roku vašeho života, jestli se nepletu. Co k tomu vedlo, že jste si najednou řekla, už nechci podnikat, chci se vrhnout úplně jinam? Mm -hmm. No, my jsme uh, napřed vlastně podnikat chtěli, mm. ale místo podnikatelského nápadu se objevil nápad mm -hmm. s dobrým andělem. Nicméně, uh, myslím si, že v takovém případě je důležité, aby člověk dospěl k tomu, že, že má dost mm -hmm. a že jsou některé věci v životě, které není nutno opakovat pořád do nekonečna. Uh, dost peněz? Dost do peněz, mm -hmm. no, a, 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 ano. To je ano. možná docela umění říct si, už mám dost, už nepotřebuju do té kasečky to je, to je možný, protože si myslím, že přesto, že to všichni víme, mm. všichni znají ty fráze, že ve štěstí není penězí mm. a majetku a tak dále, není štěstí, tak si myslím, že to víme povrchně. Uh, druhá věc je uh, to opravdu tak, tak vzít a být vlastně uh, v klidu s tím, co člověk má. Mm -hmm. A třeba něco rozdat. Ale myslím si, že Uh, peníze se dávají ještě jako relativně snadno. Myslím si, že už obtížnější je uh, darovat, uh, darovat třeba svůj čas uh, nebo někomu naslouchat, když, když je mu ouvej. Uh, nebo třeba někoho něco učit. Jsou, to, to bych řekl, že jsou jako jem, jemnější formy filantropie, mm -hmm. než uh, si kousek ukrojit a, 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 pak, a pak to poslat dál. Mimochodem, no my jsme teď uh, uh, na blogu před pár týdny publikovali příběh ze kterého mě třeba spadla brada. To je uh, hmm. příběh lékařky, uh, která dělá na resuscitaci a adoptovala malou, velmi, velmi nemocnou holčičku. Jejíž maminka je ve výkonu testu a, a ta holčička jezdila mezi Korejským ústavem a tou nemocnicí. A, a tahle ta dáma to sledovala, protože měla velmi špatnou prognózu. Má složitý jaterní onemocnění a další komplikace. Tak, tak si ji zkrátka vzala k sobě a, a poměrně podrobně nám povídá, jak moc se tu očičku musí starat. A, a, jenom, aby se najedla, aby a, nebyla zahleněná, protože má vývod hmm. a de facto, když když nebude pravidelně odsávaná, tak se bude dusit, nemluví. A, tak a, to si říkám, to když si člověk přečte, tak si řekne, a, že a, to je teda opravdu něco. Hmm. To je úplně úplně jiná kategorie, než si tady povídáme teď spolu. Rozdíl je v tom, že Dobrý Anděl má širší dopad, tak nějak lec, kdo o něm ví, a já jsem zrovna stál u jeho začátku, ale ale a, a, to, co vlastně každý den de facto nepřetržitě zvládá tahle ta maminka, a, je, je unikátní. Mimo jiným mimochodem, má v noci a, na kameře a, a aby, aby nemusela neustále hlídat kyslík o tak, hmm. tak jí má jen té kameře, takže to vůbec nechápu, jak to, jak to zvládá. No. Takže člověk ne občas vidí ne? takovýhle hmm. nebo zdánlivě jednodušší příběhy, a, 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 a tak potom to vlastně, co dělá sám, až tak moc nepřeceňuje. Hmm. No. Mě celou dobu vrtá hlavou, proč vy jste si vlastně Vybrali onkologii, uh -huh. dětskou onkologii. Uh -huh. Já si neumím představit asi lidsky náročnější téma. Tak my jsme s dětskou onkologií začali, a kromě uh -huh. ní máme ještě dospělou onkologii a jiný závažný dětský onemocnění. Uh -huh. uh, my jsme si ji vybrali, protože to onemocnění obvykle, nebo jeho léčba, uh, trvá pár let a za, za tu dobu je to uh, pro tu rodinu velký. Psychický, zdravotní, organizační, časový a, a taky finanční nápor. A že proto jsme s ní začali. A, naopak, a to jsem právě říkal, to je ta jemnost vidění. Asi to znáte, když člověk a, se věnuje zahrádce nebo hudbě, jakýmkoliv oboru, tak když začne, tak, tak to vidí, vidí jenom kytky, květiny nebo vidí růže. A po deseti letech. A, ta, ta, jeho schopnost rozeznávat a vnímat je úplně jiná, je mnohem jemnější. Tak podobně my vnímáme vlastně i ty příběhy a jednotlivé diagnózy. A tam stojí za to zmínit, že ta takzvaná ostatní závažná dětská onemocnění, které máme, máme v dobrém andělovi, kterým dobři, kde dobří andělé pomáhají, tak ty jsou v zásadě nevylečitelná a jsou úplně dlouhodobá. Od, de facto od narození nebo od diagnózy až do konce. A tam dochází k tomu, že to dítě obvykle roste a dochází k progresi toho onemocnění, a těm rodičům postupně pomalu ubývají síly, i fyzické síly. A, a, a těch tam dneska máme věč, větší část, a mají ten společný rys, že a, řada, z nich, řada z těch onemocnění je velmi vzácných, ale dohromady jich už není tak málo. A, a takže Netruhu bych si říct, že onkologická onemocnění dětí jsou uh, lehčí a na druhou stranu uh, přes 80 dětí se vyléčí. Uh, dneska už řekl bych výrazně přes 80 dětí uh, se vyléčí. Takže v tom jsme jako uh, lidstvo, civilizace udělali velký krok dopředu. Co dělá Petr Sýkora, když to všechno, co slyší, co prožívá s rodinami, s dětmi nemocnými, když to na něj už opravdu moc dolehne a potřebuje se z toho dostat. Uh, buď nějakou jinou práci, mimochodem domácí práce jsou na to dobrý. Takže živlíte třeba. Ne, to ne, to ne. Uh, a když by na to přišlo, tak taky můžu. Ale, ale většinou jako nádobí, něco uvařit, něco hmm. vybalit, něco poklidit. Uh, to mám, abych pravdu řekl, i docela rád, protože uh, člověk nemůže pořád být na schůzce nebo pořád pracovat mm. na počítači a v tu chvilku, když, když jsou kolem třeba kluci, a tak člověk tak jako něco dělá a zároveň trochu pozoruje. Dává jim prostor, <laughs> nesedí nad nima. A nebo sednu na kolo, nebo jdu ven, a nebo se jdu proběhnout. A určitě, určitě pomáhá být na čerstvém vzduchu. A nebo se o tom s někým popovídat. To mimochodem Teď se přišel jeden uh, můj dlouholetý kamarád podnikatel, při, přišel se podívat na, na Dobrého anděla. Ptá se právě uh, děvčat, jak to zvládají psychicky. Hmm. A oni, oni mu řekli: Hele, uh, my se o to třeba podělíme navzájem, A když je ten příběh těžký, tak si ho zkrátka řekneme. A nebo uh, ten telefon, který tam koluje, když někdo volá, tak, tak si na chvilku vezme někdo jiný. Uh, a občas pomůže a trochu čokolády nebo, nebo muzika nebo, nebo nějaký, nějaký, vtip. A je to, je to překvapivý, protože kdybyste k nám přišla, my jsme se tady před chvilkou bavili relativně vážně, tak u nás Dobramadilovi je docela veselo. A, a, tak řekl bych jako norm, normálně nestrojeně veselo. Uh, máme tam pejska teďko, <laughs> adoptovaného pejska ze slovenské doby. Uh, a má takový šátek uh, z loké Nový anděla, žluto červený. A vždycky štěká na chlap, vždycky přiběhne. Já se k němu skloním a, a napřed štěká a hned mě oblízne ruku. A, a takže, a, a to nebyl záměr promyšlený, a takže si myslím, že i doby nám trošku pomáhá. Tak. <laughs> Kdyby by se teď někdo z našich posluchačů třeba chtěl zapojit a chtěl by se stát mm -hmm. dobrým andělem? Tak jak to má udělat a jak to u vás vlastně funguje? Komu pomůže člověk, který se mm -hmm. vám třeba teď přihlásí? Tak ten způsob přihlášení probíhá na našich internetových stránkách, kde je takové políčko, na které se klikne Chci se stát dobrým andělem. Člověk jenom vyplní jméno pokud chce, tak třeba adresu a nemusí, zkrátka se jenom přihlásí, tak jak to všichni znají a potom nastaví a pravidelný měsíční příkaz na libovolnou částku, každý na jinou, každý na jakou chce. A my schválně dobrým andělům v tom moc neradíme, protože si myslíme, že by to mělo být tolik, aby to člověku nechybilo. A je to vlastně na každém z nás. A, a, a potom a, začne posílat chceli tak pravidelně peníze tak, jak dlouho chce. Není to žádný závazek, že musí dát na, na pořád. No a my ty peníze schromažďujeme na jednom bankovním účtu e, po celý měsíc a vždycky první pracovní den je všechny vezmeme, rozdělíme rovnoměrně mezi rodiny, které se přihlásily, e, které vyplnily žádost a tu žádost nám potvrdil lékař. A ty, ty skupiny jsou v zásadě nyní tři. První jsou ty zmíněné onkologicky nemocné děti. A druhou skupinou jsou onkologicky nemocní rodiče. A, a třetí skupinou jsou děti s jiným zácným dlouhodobým onemocněním. A my až s výjimkou velkých darů nad určitou částku, to se to nebude moc technický, když by nám někdo poslal hromadu peněz, 100 tisíc milion, tak my tu částku vezmeme a budeme ji rozdělovat každý měsíc kousek. Uh -huh. To proto, aby ta výsledná částka pro rodiny příliš neskákala. Ona se trošku hýbe, protože každý měsíc ten e, e, kyblík s tou vodou vylejeme a, a, a pokaždý se napustí trošku ta hladina do jiné výšky. A, a takže v případě té velké částky bychom to rozdělili, ale, ale to se děje zřídka a v zásadě každý měsíc jakoby začínáme znovu. No. A takže, takže člověk si nemůže úplně vybrat, komu chce pomoct. Tu a tam se to objeví. Třeba uh, někdo řekne, já podnikám tady v té a té vesničce nebo v tomhle městečku, já bych chtěl pomáhat tady. Tak to my úplně neumíme. A na druhou stranu, zrovna včera jsem se na to koukal, máme mapu dobrých andělů. Uh, a tam podle PSČ se může člověk podívat, kolik v tého obci je dobrých andělů. A i v, jak, i v malých vesničkách... Uh, Jeden, dva, tři nebo sedm dobrých andělů? Všude jsou andělé. No, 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 všude <laughs> jsou v České republice andělé. No. Andělé jsou už deset let, mm -hmm. jak jsme si to říkali na začátku. Budete nějak slavit v listopadu? Uh, budeme slavit tak lehce. Já si myslím, že to dopadne tak, když už se na to ptáte, že nakonec asi slavit budem. protože. Uh, Petr by to možná neinicioval, ale myslím si, že holky něco vymyslej. A pamatuju si, pamatuju si teď jsem si vzpomněl na vánoční besídku, kterou jsme teď měli online novou. A, a začali jsme asi v nějak okolo večeře a, a měli jsme opravdu veselo a to si myslím, že do, já jsem úplně koukal, jak jsme měli veselo a to si myslím, že i odpovídá na tu atmosféru. No a potom nám doma praskla voda. <laughs> takže my jsme s, s Jindrovou se ženou, šli tam vytírat tu vodu a hledat ty kohoutky, které by to mohly zastavit. A, a druhý den jsem zjistil, že, že měli legraci až asi do 11. do, do, do půl 12. Uh, holky. Takže já si, já si myslím, že to nějak os, oslavíme. A, a věř, věřím, že teda jako osobně a dohromady. Tak, uh, takže to asi uděláme. A pro Dobré anděly máme připravený... Uh, nějaké překvapení taky. Říká spoluzakladatel Dobrého Anděla Petr Sýkora. Já vám moc krát děkuji, že jste si na nás udělal čas. Mějte se moc krásně, se vám i Andělu moc hezky daří. Děkuji, se hezky, nashledanou. Hezky den, díky.